Čau, já jsem Jirka Rambousek a dneska se podíváme na novou kytaru Schecter Aaron Marshall AM6. Wow. To je krásná, lehká. Je to strašně krásná kytara, má takový moderní perletěvý design, to mám hrozně rád, vypadá to trošku jako, evokuje to nějakého sportáka. Jinak je lehoučká hodně a je fakt na takovýto rychlý hraní, má krásný saténový povrch toho krku a i ten profil je parádní, hraje se na ní úplně jako na máslíčko, úplně sám. Asi z toho, na co hrál Aaron přes celou svoji kariéru, je ten pro mě nejhezčí kytara, kterou kdy měl, a nejvíc mě asi oslovil krk a hmatník, protože se na ní hraje fakt krásně, legato je úplně smooth, je to úplně zadarmo. Tak jak někteří ví, tak já hraju na kytary Sivchak Guitars, což jsou moje zakázkový custom přímo pro mě, a tím pádem samozřejmě mít zakázkovou kytaru je paráda, protože přesně je to na vaše potřeby, ale tahle ta je fakt na to, že je to sériová výroba, ke kterým jsem většinou skeptický, tak je to fakt parádní kytara, hraje se na ní krásně, a když vím, na co jí mám, což je prostě na moderní hraní, tak tahle ta kytara přesně to splňuje tyhle ty podmínky. Kytara má ebenový hmatník a venge krk, ale působí to, jako kdyby byl z jednoho kusu, a to hlavně kvůli krásný tmavý barvě toho venge na tom krku. Kytara má americký snímače přímo od Schecteru, což je docela neobvyklý. Očekával bych, že tam Aaron bude mít třeba bare knuckle pickups nebo Duncan i něco takového. Jsou to snímače Solstice a Equinox a jsou parádní v tom, že nedávají za stolik a díky tomu z něj fakt dynamicky a dobře reagují na úder. Mohl bych tady o té kytaře mluvit do nekonečna, ale myslím si, že nejlepší bude, když si ji zkusíte na vlastní pěst na prodejně Music City a můžete si zkusit i 7strunovou verzi AM7. Díky a čau.